Creeper o druhé epizody. Ano, no i ty si pamětíš taky. Takže zdravím vás, Little Creeper, a vítejte u... Harry, zazvou mi to Nightmares. Takže zdravím vás, Little Creeper, a vítejte u dalšího partu Google Watching. Takže zdravím vás, Little Creeper, a vítejte u další epizody. Asi z Google Watching. Zdravím vás, Little Creeper, a vítejte u dalšího epizody z Solid Health. Taky hovnění, co jsem našel z dárky. Zdravím vás, Little Creeper, a vítejte u další epizody z Google Watching. Takže zdravím vás, Little Creeper, a vítejte u další epizody z Pokémon Ruby Randomize na zlok.